Pardubickém kraji vrcholí soutěž Stavba roku. Odborná porota v minulých dnech pečlivě posuzovala 6 finálových staveb. Region je bohatší o obdivuhodná díla i díky úspěšnému využívání evropských fondů. Nyní vám krátce představíme některá z nich. Soutěž má letos 6 finalistů ve dvou kategoriích – dopravní stavby a občanská vybavenost. V Chrudimi se tak v nové kráse zaskvěl téměř zdevastovaný kostel svatého Josefa. Nový život mu vdechl právě dokončovaný projekt Muzea barokních soch. Jak to tady vypadalo, tak zrovna na místě, kde stojíme, tak byla veliká díra do suterénu, do krypty toho kostela, kde byla probořená ta klenba. Takže díra zmizela, stojíme na pevné podlaze. Mezi dopravními stavbami patří velká pozornost multifunkčnímu dopravnímu terminálu v České Třebové. Porota zde kromě funkčnosti a stavebně technické a estetické úrovně oceňuje ekologický přínos. Jsem pro veřejnou dopravu a ty auta aspoň tady zmizely někam pod zem, že nejsou vidět. Své želízko v ohni má i Litomyšl, kde začátkem září spouští ostrý provoz krytý plavecký bazén. Objekt byl navržen podle zásad krajinné architektury. Jeho střecha připomíná přílivové vlny. Všude jsou ty krabice, tak tady vlastně to architektonicky zapadá krásně do té krajiny i do tohohle nádherného areálu toho koupaliště. K dalším finalistům patří Integrační centrum sociálních aktivit Kosatec v Pardubicích, Centrum volnočasových aktivit v Nekoři a zmodernizovaný silniční úsek Seč Běstvina. Letošní ročník soutěže nemá předem daného velkého favorita. Těch 6 finálně posuzovaných staveb ve dvou kategoriích si myslím, že má poměrně velkou šanci být ne jeden jednoznačně první, ale opravdu debatovat o tom, která z nich je ta nejlepší. Smyslem soutěže je zviditelnit stavební kulturu, práci architektů i stavařů a ocenit stavby nejen kvalitní a účelné, ale i úsporné, promyšlené a hezké, které dílo letos zvítězí, bude jasné v polovině září.